Tak, moje oblíbené ovoce. Schválně, jestli ho tak jíte a jestli víte, jak se jmenuje. Napište do komentářů. Tak já jsem právě v DMku a mají strašně dobrý tady ty letyčníky. Jsou teda dětské, ale strašně dobré, takže posílám tip. Potom tohle s čokoládou a s kokosem, též paráda. A tohle je s kávou, takže úplně pecka. Tak já jsem vzala ťapinku na procházku. Vzala jsem ji ven na zahradu jenom. A je šťastná. Že ťapi. Že Lucinko. No babička ji pojmenovala ťapko, tak jí říkám oboma jménama. Čeká je tady psi, tak už by asi chtěla domů, ale zkusím ještě, aby tu zůstala, aby si užila, když je dneska tak krásně počasí. Krásné počasí je dneska pondělí, tak ať si to užije. Asi je nervózní. Ale snad to dáme, tady by trošku dílo. Víč, ťapi. Ťapi. Ťapuš, pojď. Ťapinko. Ťapinko. Ťapka je strašný lovec. Lucince se tu líbí. Doufám, že nevidí nějakého pejska. Protože je opravdu hezké počasí. Že, Lucko? Dívejte, jaká je pěkná obloha. Paráda. Kde tě máme, Luci? Už chceš jít domů? Vydržela si toho dost, tak klidně už můžeš jít domů. Chceš? Přemýšlím nad výběrem kartáčku a líbí se mi buď tenhle, nebo tenhle, a nebo tenhle. Tak mi poraďte. Tak já jsem v Rossmanu a chci vám dát tip na nejlepší brazilky, které mi zaujaly. Já hnedka si je beru. Koupím si je. Stojí 169 korun. Já si je beru ve velikosti XL. A dám vám vědět. Posílám jenom takovej názor, že tahle voňavka je strašně jako je orientální, pro muže samozřejmě je od značky Nike. A rozhodla jsem se, že ji koupím příteli k narozeninám, které bude mít teďka brzo. A je stavněná ze čtyřstovek na 293.